se za vyrušení z minulého dílu, ale prostě jsem mi zaplnila paměť a nějak se mi to vyplo. Prostě technické důvody. No, jednoduše řečeno. To chtěli jsme říct, že půjdeme Na tu masáž. do budky na zastávce. A Teď budeme pokračovat v díle. Tak jo, akce sexy holek. Ty jsi dobrá. No prostě za chvíli nám jede autobus. A jedeme na plavčo a Plus kosmetika. a nakonec bude masírování celého těla. Můj. Tereza. Ach ne. Nějaká píča. Jo, Hele, a minule na ty masáž mě ošahal. Já bych byla úplně šílená, já ji nesnáším. Ona chodí s náma na vysokou, já ji nesnáším. Kvůli ní budeme muset asi ukončit díl. Protože ona je tak otravná, že prostě mluví na nás pořád, i když jí řekneme vypadni. My to s tebou nechceme bavit. Můj bože, to je příšerná. A ještě jak jsme se bavili o těch šprtech, tak v minulém díle samozřejmě, tak jsem chtěla jenom říct, že já nosím takovýhle fashionný brýle. Samozřejmě s leopardním vzorem. A taky značkové styly Veilu, jestli to někdo zná. Prostě mám na vás takovou otázku. A pište. Z holek. Napište nám to do komentářů. Který z holek mamka dovolí nosit podpatky? Napište nám to a... Napište, co vám na tom vadí. Třeba když vám to nedovolí, proč vám to štve. Jo, a když vám to mamka nedovolí, tak nám napište proč. My vám potom natočíme, když vás speciální video o tom, 10 proč nosit boty na podpatku. Na shledanou, končíme díl.